Jo, jasně, jak odpovíte, do dalšího videa z World of Tanks, tentokrát s tankem, nebo spíš, jak už jsem říkal, v úvozovkách stíhačem tanků, nebo spíš protitankovým útočným dělem AT-15. Tento tank je vyzbrojen 20 vybraným dělem, které už jsme párkrát viděli v replayích, už docela hodněkrát vlastně. Centurion, Centurion 7.1, v poslední době Carnivore. A tady na tomto protitankovém dělu, řekněme, je toto dělo nejlepší. Bohužel tady Hellcata se nestihnu, ale rozhodně tady na tom je nejlepší toto dělo. Má nejrychlejší nabíjení, zaměřování, největší přesnost. Pořád má stejné vlastnosti, co se týče poškození a průbojnosti, ale ostatní vlastnosti jsou velice dobře vylepšené. Jako klasicky tady máme o jednu osmičku míň, což je naprostá klasika. Se mi stává každou hru, že máme o prakticky fakt každou druhou hru, že máme o top tank méně. Se mi stává, skoro nikdy nemáme více, ale takhle to prostě furt. Doufám, že 8.7, která vychází dneska, to spraví. Jestli ne, tak mě to jako hodně naštve. Protože to je patch, který mě opravdu vůbec jako nezajímá a fakt jsem se o něj nežádal. Zase jediný výsledek toho patche bude, že přibude nějaká trapná ruská mapa, která je v podstatě Temné údolí Russian Edition. A přibude odeberou T-50.2, což se taky nikomu nelíbí. Jediný, komu se tady ta aktualizace tak může líbit, jsou artináři, protože jim za prvý přibyjou nový hračky a za druhý jim odeberou se jim velký protivník. Tady vidíte, že AT-8 a takový jde, protože tady ty 20 vyberní děl jako má Krnovo na to, jsou tady ty AT-8 a 7 s tím velikým kloboukem naprosto parádní cíle, protože s tímhle těma dělama se dají trefovat každou ranou. A stejně mi fakt ta 8-7 opravdu fakt špatný, já se na ní vůbec netěším. Jediný výsledek, co to bude ten, že zase mi nepůjdou žádné mody, nebo půjdou jenom na půl a to bude paráda, fakt. Jako, s tím si můžu Wargaming jít nikam. Fakt, tady to aktualizace je podle mě úplně zbytečná, vůbec jsem se o ní nežádal. Kdyby vydal jenom nějaký rychlej malý patch, který by spravil matchmaking a odebral tu T-50, bylo by to úplně v pohodě. Mě celkem jedno, že ten tank jako odeberou a že nerfnou T-50, ale prostě to zase, že tady přibou nějaký nový artiny a nějaká hloupá mapa, která zase samozřejmě není taková, kterou bychom si přáli, není to nějaký třeba Kursk, nebo no, Kursk tam v podstatě je, když takový divný, není tam třeba Berlín nebo nějaký Stalingrad nebo něco pořádného, nějaká mapa pěkná, historická, třeba nebo z bitva v Ardenách mapa by mohla být nějaká, že jo, a to ne, to oni nepřijde, jim přijde kvůli hloupou nějakou, jenom v podstatě přetexturovanou tu korejskou mapu. Tady víte, že si dneska mám trošku problémy, a ono vůbec tady mám trošku problémy, víte, že to hodně dingám, nebo i netrefuju, ono tady s tím dělem je kolikrát problém to trefovat. Teda ne, není to problém to trefovat, ale s tímhle tím dělem prostě jak jste pomalí, jedete jenom tu dvacítkou, tak kolikrát, hodně často jste za pohybu a tudíž hodně střílím za pohybu nebo nedoměřený a pak je to vidět, jak to netrefuje. Tady konečně se podařilo díky mému spojenci detraknout ISko a to už konečně můžu trošku roztočit to své DPM, co tady mám. Já jsem tady hezky udržel detraka, pokud já někoho detraknu, tak to je jeho smrt pustě. Kterýkoliv tank v podstatě ve hře, který detraknu, který není tier 10, tak to je jeho smrt. Naprosto bez problémů, to je T-150, vůbec nemá šanci. Bohužel tady T-69, která je pro mě velké nebezpečí, protože ten zásobník je velice prostě otravný. Ona se na mě může, tady na tu vzdálenost už mě proráží. A to je docela problém. Teď mě je dingo jednou na mnou, ale třikrát z těch čtyř na mě prorazilo, což je problém. Taky jste viděli, že do toho víc potom mě trefila zabila nabíječe, to je taky velký problém u tohoto tanku, co mě hodně štve, že prostě, když vás trefí do toho weak spotu, tak je hodně velká šance, že vám zabije nabíječe. Je to něco podobného, jako má KV5, ten weak spot, když tam pořád umírá radista, tak to je to něco podobného. Tady vidíte, že vedeme 10-3, máme víc než dvojnásobek tanku, co mají oni. A takže to je jasně vyhraná bitva, ne? No, možná. Máme i stejně osmiček jako oni.
Teď ještě uvidíte, jak tady ta hra, která vypadá jasně vyhraná, jak bude ten jasně vyhraná. Jo? Já už taky nemám moc života, ale co se bojím, že by mohla trefit Altair. Tady mířím na její poslední, tam někde byla. A jak se později ukáže, tak jsem ji i trefil. Bohužel už jsem radši neriskoval, že by mě tady trefila ta její strojka. Nechávám jet tady mé spoluhráče, kteří mají plný život a nejsou v podstatě, nemají dělat celkem k ničemu, mají dělat ISK ve stoku a to je 150 proti IS-3, jako přiznejme si, že není moc velké nebezpečí. Bohužel jsem netrefil Hacketa, protože jsem nedostatečně vedl střelu, to byla moje chyba, ale po druhý už tu chybu neudělám. Víte, že to zaměřování opravdu bleskové, 1,7 sekundy, přesnost je úžasná a rychlost palby taky. Nabijím za 4,2 sekundy, což je, nemám tady akorát baterii ve zbrani, a to je opravdu velká rychlost palby. Teď jsem vůbec nechtěl riskovat, víte, že Tartina ten jednu ránu dostala. Teď mě trefila ta IS-3, to jsem zrovna moc nechtěl. Teď jsem jí dokonce dignul Artinu, asi jsem jí zničil dělo. Bože, mě ta IS-3 dostala, doufal jsem, že tady mám trošku větší krytí, takže mě se na něco i prorazilo do Gunmantletu. Ono se tady častokrát stává, že prostě mě něco prorazí, i kolikrát i do Gunmantletu. Je to prostě špatný, no. To není jenom, že by ty weak spoty byly, ještě to tady pouznu tady nahoře. Víte, že kolikrát mě praráží i tady. Nebo je o tom, že celá tady ta, jakoby tady to natočený hodně častokrát prorazí a častokrát vás prorazí i do Gunmantletu. On je takový trošku divný, někde je to hodně silný pancíř, někde je slabý. Kolikrát třeba tady dodělá to, kolikrát většinou se bych doporučil, pokud nemůžete na tu AT-15 mířit přesně do weak spotu, tak prostě zaměřte na automatickým zaměřováním klidně a ta šance, že prorazíte, je prakticky stejná. A tady je proti mě IS-3, která navíc je celkem schopná prorazit i tady ten natočený plát, tady ty možná taky. A zvlášť bych se nedivil, vzhledem k tomu, že jsou to četaté těch tří celkem dobrých IS-3, bych se nedivil, kdyby na mě vytáhli zlaťáčky a to by mě mohli prorazit asi skoro všude. Teď jsem bohužel trošku rašnou střelu a trefil tady tu mrtvou KV-13, nebo co to je, KV-1S ve stoku. Naštěstí je strojka střílí po naprosto nedůležitých cílech, což mi umožňují opět trefit dvakrát. Já v pohodě vždycky můžu nabít dvakrát, než ona nabije. Víte, že už navíc zase střílel po někom jiném, což mi umožňuje už ji tady rozstřílet na padrť. Víte, hele, už nestihne nabít. To je prostě rychlost nabíjení úžasná. Teď jsem se teda bál, aby mě náhodou ještě netrefila, to už bylo fakt jako na hraně. Teď vidíte, že už vedeme jenom 13 ku 9, já jsem jediná osmička a mám 54 života. Ta 150 taky nemá moc života, takže ideální to zrovna není. Ještě by ta 150 vypadla od toho Hellcata, tak by to bylo ještě lepší. Teď jsem asi nabil už, myslím, že goldy, protože mám jenom 5 APček, protože jsem tady hodně plejtval trošku celkem a protože ta hra začíná být poměrně hodně těsná a oni mají ještě hodně života ty IS-3 a nejsou to špatní hráči. Když já jsem tady nechtěl si brát žádné risky. Tady už měli jít prostě ty naši kepovat. Máme tady, víte, tady jsou prostě tři tanky, které by mohly jít v pohodě kepovat, když to já bych je kryl. Ovšem oni si to až to tak úplně neuvědomují, koleče té 150 odjel od toho Hellcata. Když já se tady můžu skrýt. On, jak už jsem říkal, ono to není tak, jako že bych skryl ty své weak spoty, ale aspoň trošku Gunmantlet skryju a navíc, jak už jsem říkal, oni by mohli prorazit možná i sem, navíc oni se nebudou rozhodně ostýchat používat goldy. A další věc, co by se mohla stát, jakože co ho pěkně detraknu, bohužel má opravskou sadu. Mohlo by se stát, že on má přece jenom, ještě jsem používal Alpečka, až teď nabiju goldy. Mohlo by se stát, že jak jsem tady schovaný, takže nebudu, pokud budu hodně blízko toho Hellcata, tak neuvidí moji siluetu. A tudíž se mi jim bude o dost hůře mířit. Jako uvidí mě, ale neuvidí tu červenou siluetu. A to by mohlo být velice stížitý situaci, řekněme. Bohužel tady ty tři, místo toho, aby šli kepovat, tak prostě nejdou kepovat, až teď pomohl jsem píží 150. Kdyby prostě vyjeli tady ty tři a zachránili třeba tu 150, tak by to v pohodě ukepovali, a oni ne, nebudou to kepovat, jinak jsem můžela naše 375. Která to tam poměrně dobře to spotila. A naše Altair, od které jsme potřebovali, aby právě trefovala ty IS-3, které tam byly tak spotnuté a celkem v krytu proti nám, tak to prostě nedělali.
Naštěstí já mám 400 metrů dohled, aspoň co vím, doufám teda. A určitě mám daleko, ale tudíž, když vyjedu nějak tam blízko, tak bych je měl spotnout. A snad nebudou moc nějak moc hodně vyjíždět. Teď jsem si říkal, že bych přijel sem, že bych je možná mohl střílet lépe nějak, když to budou kepovat. Jestli to budou kepovat, nebo já jsem myslel hlavně teďka v tuto chvíli, jak ta jedna IS-3 na to AMX, tak aby se to nepokoušel oběct. A ať jsem viděl IS-3, ještě mi spojáč čety nahlásil, no teďka to bylo vidět, že tam padnul strom. A tudíž jsem rozhodně věděl, že nepůjdou jezdit do boku. A už je tady pepřím z boku Goldy. Jak už jsem říkal, má málo AP munice a nechci nic riskovat. Teď jsme 8 sekund od kepu, 7, 6, 5. A oni zabijou tu 150, kterou ty naši měli krýt, ale oni nekryli. To je 34 s tím 100 dílem, místo toho, aby kepovala, tak tady dělá, já nevím, co tady dělá, se straší, nebo straší asi havrany, nebo já nevím. Jesko umřelo už tam. Já se snažím co nejrychleji, no, co nejrychleji to jde, dostat zase do krytu, jenže AT-15 není rychlá ani dopředu a couvání je opravdu pomalé. Tak rychle se zase dostat za toho Hellcata. Navíc IS-3 získala váčníka, jak jsem si říkal, je, to je souboj o váčníka. Teď mě evidentně spotují, naštěstí se netrefili. Oni by mě teoreticky mohli dorazit už i héčkem, vlastně docela dost možná prakticky, což by se mi vůbec nelíbilo. Vidíte, kolik z něho koukalo, jo? Takový maličký kousíček a já mu to trefil přímo do toho slabého vršku, protože tady to zaměřování je opravdu rychlé a přesnost je skvělá. Opět se snažím klít za tím Hellcatem a podařilo se mi tu IS-3 díky tomu i dingnout. Kam to šlo, to nevím, ale dingnul jsem to, jo, šlo to dohoru do Gunmantletu. T-34 neumí kepovat, evidentně, pořád tam stojí a čeká asi na Vánoce, nevím. Jsem si říkal, že tady to asi nebude moc efektivní střela, tudíž jsem se střelou počkal, on má špatné skopení děla, tudíž není schopný až tak mě tam trefit. Teď ta T-34 začala kepovat a viděli jste to. Koukal z ní takový maličký kousíček a artilerie konečně udělala tu střelu, kterou jsem potřeba udělala. Nechala mi ho, schodila mi ho na 89 HPček nebo na 67 a tu střelu už jsem krásně dorazil, protože toto dělo toho je více než schopné. Trefil jsem to do toho jeho slabého horního vršku věže. To bych pravděpodobně prorazil i s těma APčkama, jak už říkám. Nechtěl jsem vůbec nic riskovat, bylo jich navíc málo. A tady jste viděli prostě tu přesnost, jo. Takový kusíček z něj koukal a já jsem ho trefil, to jsem si říkal, jo. Už jsem se fakt bál, že to prohraju. Už jsem měl, už prostě jak ty nešli kepovat, jsem si říkal, ty brdě, oni to prohrajou, já mám málo života. A ty tam netrefoval ty střely, co jsem potřeboval, by trefoval a na konci jsem to naštěstí zachránil. Víte, že ta IS-3 z toho radost evidentně neměla. Asi nečekala, že já mám takovou laser přesnost, ale to je prostě síla 20 liberek. To je jako hochu, na Brity na to nemáš, no. To nemáš smůlu, no. On možná, kdyby tady vystřelil héčkem a trefil mě do toho Gunmantle, to by mě dost možná i zabil. Protože ono, ten pancíř je docela silný, tak nevím, no, ale ona IS-3 má přece už docela velkou ráž. A tu již je dost možné, že by mě tím héčkem i zabil, no. Nevím, nevím. Každopádně musíme se zase podívat na výsledky samozřejmě v této hře, protože to opravdu chce. A jak můžeme vidět, tak medailí tu je celkem hromada. Šance na výhru v této bitvě byla dokonce 40% a jak znám k Silnu, tak ono to nebere v úvahu to, že máme o tier 8 tank méně. Tudíž ta šance byla možná ještě menší, tudíž jsem bylo na mě hlavně a mojich spoluhráčích z chaty, aby jsme to utahali. A myslím, že se to celkem podařilo. Víte, že jsem měl ještě opět se větší poškození, než mi ukazovalo Xenon. Pak jsem trefil ty cíle, které nebyly spoté. Mimochodem, tady třeba tu AT-8 zmizela, když jsem ji trefil. Tady ta artilerie. Já jsem ji možná netrefil, podle toho, co to tady říká, ale něco jsem určitě trefil. Nějaké cíle, kromě této AT-8, ještě pár ostatních. To je dokonce dvě T-150. Já myslím, že tam byla jenom jedna, no, vidíte to. A všechny ty IS-3 jsem trefil, poškodil, nasvítil, zabil, zmasakroval. Spousta killů, opět Votrsova medaile, jak jsem předtím neměl párkrát Votrsovu medaily, tak včera jsem měl dvakrát během jednoho dne. První tu medaily už jste viděli na YouTube, teď víte i tu druhou, víte, že těch medailí je to opravdu hromada. Mimo jiné tanky jste hrdina, Votrsova medaile, ocelová zeď, válečník, Spartan a chladnokrevný.
Moc jsem teda nevydělal, jako 20 657 s prémiem, bez prémia bych prodělal, pak jsem tam to můj cíl střílel jako šílený, víte, že 38 jsem trefil z 50, což není moc dobré, ovšem jak už jsem říkal, to není jako Karnovo, tam si v pohodě už dojedete do těch pozic a pak už jenom trefujete jak potřebujete. Tady vám to docela dost trvá, až se do těch pozic dostanete, navíc ten váš pancíř není až tak super. On se to zdá, ale ono není. Ono sice je to tak, jakože skoro vždycky, když přežijete s AT-15, dostanete o celou zeď, jo, jenže ono je to taky tím, že s tímhle tankem se producírujete na otevřeném prostranství mnohem častěji, než třeba s tím Karnovornem. A tudíž do vás střílí o dost více, a tudíž potom samozřejmě máte víc zásahů a díky tomu vašemu životu to třeba i přežijete, něco taky dingnete samozřejmě, ale hodně často vás prostřelují. Tento tank není, nemůžete jako nějak spojit na pancíř. Spíš na to dělo a život. Něco teda dingnete, ale spíš jenom na delší vzdálenost, na blízko nedingnete nic, v podstatě nic. Už jsem taky stával, že mě asi pětkrát za sebou prazil super pershing na 600 metrů do weak spotu. Naprosto bez problémů, když to já jsem měl problémy ho trefovat a není to tak jako, že weak spoty mají přibližně stejně velký, já mám tak 10krát přesnější dělo než ono, ale to je prostě jedno. A víte, že jsem ještě 2200 nasvítil a 6331 rozdal. Hromada medailí, jak už jsem říkal, hromada poškozených tanků, hromada zabitých tanků, přesně 8. A hromada zkušeností 1889, to je opravdu hodně zkušeností. Mimochodem je to můj XP rekord, což je pro mě zajímavé. Můj předchozí rekord zkušeností byl s Chaffeem a teď jsem ho překonal v AT-15. Pokud jsem to čekal s nějakým tankem, tak ne s AT-15. Samozřejmě není to ani to je kvůli poškození, které je jako velké, ale není až tak velké, abych si zasloužil tyto zkušenosti. Je to samozřejmě i kvůli těm 8 kům na svícení a taky kvůli tomu, že jsem dostal 22 zásahů, 15 jsem dingnul a no, možná i víc než 15 a obdržel jsem 6185 potenciální poškození a to mě netrefilo artilerie. No, možná trefilo akorát do pásu, takže ještě jsem 6K neprorazil, což bylo hlavně na té IS-3, jaký 150 jsem tam neprorazil, to IS-ko taky. Penetrace tohoto děla by mohla být vyšší, ale docela to stačí, hlavně díky té rychlosti palby se to podařilo. Když to byl skutečně závod o válečníka, ta jejich historika si vedla taky velice dobře, 4160 poškození a 7 kill, to je paráda. Ten by dostal tak 1300 zkušeností, kdyby vyhrál, jenže měl smůlu, že jsem tady byl já. Bohužel můj spoluhráči udělali prd. IS-6 hlavně, prostě jako 407 poškození s IS-6, a ještě to byl snad zelený nebo modrý hráč, to je naprosto neakceptovatelné, to jako fakt selhal. Proto není omluva. Fakt se ho, nevím co dělo. Tady 150 aspoň co svítila, no, tady spolu, že ty staré CDčku je to těžké. Artillerie trefovala jak kdy, a naštěstí potom, když už to bylo potřeba, tak trefila. Předtím mi tam hlavně vypapávala killy v tom údolí. A můj druhý spoluhráč s T34 se tam taky hodně snažil, ovšem proti třem IS-3 je to velice těžké, nutno říct. Ještě T69, která tam pepřela hlavně mě, to tam dělala velké problémy. A jestli že tam byl dobrý hráč Hellcatovi, taky to proto vypadá. Hellcat je dobrý tank, víte, že v osmičkovém tom zápase toho udělal opravdu hodně. Bohužel, jak už říkám, jsem tady zkazil, i jemu jsem zkazil hru. Když on si to nesvítil sám, takže tolik zkušeností by nedostal. Já jsem si to všechno svítil sám. I jsem si to prorážel a to, takže nasvěcoval jsem si taky pro ostatní. To je taky jeden z důvodů, proč mám tolik zkušeností. Protože snad všechno úplně toto poškození, co jsem rozdal, jsem si nasvítil sám. Když vidíte jindy, že má TDčko hodně poškození, tak většinou si to nenasvěcujete sami a to pak dostáváte jenom 50% zkušeností a kreditů, takže to taky dělá velký rozdíl. A myslím, že to obdržuje potenciální poškození, nebo to taky myslím, že má vliv na zkušenosti. A 8 kg rozhodně má vliv na zkušenosti, to nelze popřít. Dostal jsem i chladnokrevného, musím říct, že ty chladnokrevné, dokud jsem měl bitské TDčko, jsem mocka nedostával, ale proti nějakým neknibákům, zvlášť co mají horší děla, se to opravdu dostat dá. Ale teď víte, 52 000 za munici, ta munice levná není až tolik a ještě jsem vypálil pár zlaťáků, takže
Bylo to drahé, hodně jsem to plýtval i ještě z 3000 za opravy, protože mi bohužel už došly, už by mohla být zase nějaká akce, aby byly v 50%, abych mohl se jich 200 nakoupit, tak aspoň. A opravy u tohoto tanku nejsou až tak drahé, popravdě. Víte, že jsem byl skoro mrtvý a zaplatil jsem necelých 12 tisíc, což jako na Tier 8 tank, který je takto opanceřovaný a má tolik života, bych řekl, že docela slušné. Vzhledem k tomu, že takhle nějak drahé opravy má T44 a ta je přece jenom o dost křehčí a mám méně života, takže bych čekal, že toto TDčko bude mít dražší opravy a evidentně nemá, což je asi dané i tím, že nemá až tak levnou munici, takže aby ten vydělávací potenciál byl podobný jako u ostatních tanků, i když třeba proti Isuně, jako tam má mnohem větší vydělávací potenciál. Tam stačí prostě vlastně střílet zodpovědně a vyděláte vždycky i bez prémia. Pokud vás nezabijou, aniž byste si vystřelili samozřejmě. Každopádně, pokud se vám toto video s novým XP rekordem líbilo a s AT15 a vrcholem 20 vyberných děl líbilo, dejte like, já jsem byl Gotvi a čau.